Vítá vás True School Stories, podcast žáků školy Ždírce nad Doubravou. Pozvání do našeho podcastu přijala Martina Novotná, která dělá jednu důležitou práci, a to mentální kouč. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní Novotná k nám přijala kvůli tomu, že tady dělala přednášku z iniciativa Kouči do škol. Můžete nám prosím přiblížit tuto akci nebo tu přednášku? Kouči do škol jsou iniciativa, která pomáhá učitelům a ředitelům škol k lepšímu psychickému nastavení. A přednáška byla právě na téma duševní pohody. Takže toho, aby se nám do školy chtělo, je to i jistá forma prevence proti vyhoření a pracuje to právě s tím, abychom do školy chodili rádi, abychom byli inspirací pro děti a aby opravdu ta práce, kterou děláte tady, já jako učitelé, ředitelé škol i paní družinářky, tak aby sem chodili rádi a zároveň, abyste sem chodili i vy jako žáci škol rádi, protože když je spokojený učitel, tak je spokojený žák a když je spokojený žák, tak pak jsme spokojení i my rodiče. A je to vlastně takový jako hezký kolo, který se doplňuje. A co to obnáší být takový kouč? Kouč dává otázky a případně používá různé koučovací metody k tomu, aby se lidi rozmluvili, aby řekli, jaké jsou třeba jejich problémy, co by si potřebovali vyřešit. A výhoda je, že coaching vede do budoucnosti, takže co udělám pro to, aby už se mi takové situace neopakovaly, nebo jak se mohu z té situace, která se stala, poučit a co mi to může vlastně přinést do budoucna, aby mi bylo dobře. Takže z toho můžeme odvodit, že pracujete jakoby s psychologií? A jsou tam i některé psychologické metody, ale psycholog vede vlastně klienta do minulosti. Takže vlastně řeší s ním, co se mu stalo, jak to probíhalo, možná se ptá na dětství a má zase takové psychologické metody, které právě fungují k tomu, aby člověku bylo dobře. A coach naopak vede člověka do budoucnosti, takže bereme to, že něčím jsme si prošli, nějak jsme se v té dané situaci zachovali a teď vlastně jak to udělat líp, aby nám to bylo dobře. A jak jste se k téhle profesi dostala? A dostala jsem se tam obklikou, protože jsem vystudovala VŠCHT, takže jsem chemický inženýr. A pak jsem měla práci jako produktový manažer, vedla jsem lidi a zjistila jsem, že než vést lidi direktivním způsobem a říkat jim, co mají dělat, je lepší se jich právě doptávat a zjišťovat vlastně, jaký jsou jejich potřeby, jaká je jejich motivace a jak to udělat, aby se vlastně do té práce těšili. S jakými typy lidí se setkáváte? A setkávám se jak s učiteli, tak s majiteli firem a teď i s velmi inspirativními kouči, psychologi i psychiatry a to mi právě dává obrovský smysl, protože vnímám, že někteří psychologové jsou přetížení i psychiatři a ten coaching by vlastně mohl být metoda třeba před psychologem a případně po psychiatrovi. Takže vlastně takový to najít si svoji novou budoucnost, novou cestu a vlastně snažit se, aby mě osobně bylo na tom světě dobře. Protože to, co můžu ovlivnit, jsem vlastně především já. Jak já se mám, jak já se cítím a co já chci dělat, aby mi bylo dobře. Je to pro vás náročné? A ze začátku bylo, protože jsem nebyla ještě tak zdatná v těch kompetencích a měla jsem třeba potřebu hledat nějaká řešení, samozřejmě ne s tím klientem, ale potom doma si sama v sobě nebo přejímat starosti ostatních, ale čím to dělám častěji, zapojuju i tu psychohygienu, udržuju si právě ty kompetence, že to je čas pro klienta, nedávám řešení, on si je hledá právě prostřednictvím těch otázek, takže to vlastně jakoby není moje práce, vyřešit jim ten problém, ale naopak vést jak uvědomění a otevřít jim obsah, rozsah těch daných myšlenek, aby si našli to, co jim dělá dobře. A časově to stíháte? Ano, mám diář, ve kterém se neškrtá, takže jestli můžu dát nějakou inspiraci v rámci tady toho podcastu, tak když už si něco do toho diáře nebo do bloku napíšete, že to opravdu chcete udělat, tak se na to psychicky připravte a opravdu to udělejte, protože se toho zbavíte, vyřešíte to a už to nemusíte v té hlavě tahat. Takže mám diář a opravdu mám tam jak pracovní čas, tak osobní čas a samozřejmě já mám 3 děti, takže i můj čas na rodinu. A jaké vlastnosti by měl mít správný kouč?
Správný kouč by určitě měl umět dobře naslouchat, takže vlastně slyšet, vytvářet klid a bezpečný prostor právě pro toho svého klienta a zároveň nedávat návodné otázky, ale opravdu umět si udržet ten odstup a dát prostor k tomu, aby opravdu klient si přišel na to, jaká je ta jeho cesta. Takže někdy i kratší otázka je daleko přínosnější než nějaká dlouhá obsáhla a vysvětlující. Musíte dodržovat nějaký etický kodex? Ano, každý kouč musí dodržovat etický kodex, i vlastně probíhají školení, abychom se zlepšovali v našich kompetencích. A je to o tom vlastně, že když máte svůj čas s koučem, tak je to čas jenom pro toho vašeho klienta a nebudete to šířit dál, nebudete si s tím s nikým povídat, nebudete třeba někdy se mě i ptají, když vás potkáme v obchodě, budete se mě ptát, jestli jako už jsem udělal nějaký akční krok, tak určitě nebudu. A je to opravdu tady a teď, během toho našeho sezení, klient si prostě odnáší pro sebe ty věci, co chce udělat a jestli je udělá nebo neudělá, je jenom na něm. A opravdu etický kodex je základ, protože jinak by to nebylo důvěrné a nemohl by třeba klient otevřít i jako hodně niterní věci, které si třeba chce vyčistit nebo vyřešit. Z minulých otázek vlastně můžeme odvodit, že už to děláte dlouho. A jak dlouho to děláte? Dělám to 5 let a musím říct, že vlastně každé koučování, každá přednáška vlastně vždycky mi jako otevře ty obzory a baví mě to čím dál víc, protože vidím, že to má obrovskou hodnotu pro toho, kdo je koučovaný. A vlastně nakonec, co je nutné, aby člověk mohl být koučem? A jsou na to kurzy, takže opravdu je potřeba vybrat vhodný kurz. Každý kurz, který je vhodný pro to, abyste se mohl posouvat dál, by měl mít určitě více jak 70 hodin. A samozřejmě kurzem to nekončí, takže potom je potřeba jít do té praxe, zvyšovat své kompetence, rozvíjet se, chodit na další třeba sebevzdělávací kurzy. A já tedy jsem nově zvolenou prezident elect v Mezinárodní federaci koučů. A to vlastně pro mě má velkou hodnotu i v tom, že jsou tam různé zkoušky, testy, a můžete se v té akreditaci posouvat dál a pak máte teda tituly za jménem ACC, PCC, MCC, které už vlastně říkají, že máte nějakou zkušenost, pracujete na sobě a dá se to tak nějak jako zaškatulkovat, kolik asi máte zkušeností a že opravdu nejste jen tak samozvaná, nevím, maminka na mateřský, která si jako začala dělat koučování, i když samozřejmě je to i ta má cesta, že jsem na mateřský si začala dělat koučování, ale právě tou postupnou cestou, sebevzděláním a praxí se potom člověk posouvá dál. Tak já vám děkuji za váš čas a přeji pěkný den. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc milé a přeju posluchačům, ať se jim i další díly líbí. Naschledanou. Naschledanou.